Hovorková hnutí pro Prahu 11. Tak já bych v první řadě ráda a v podstatě prohlásila, že se domnívám, že tento materiál není v souladu s platným jednacím řádem, konkrétně s článkem 4 odstavec 6, kde se jasně píše, že předkladané materiály musí být zpracovány tak, aby umožnili členům zastupitelstva komplexně posoudit problematiku a přijmout rozhodnutí v dané věci. To, co mi u tohoto materiálu chybí, je například informace o tom, že jsme vůbec žádali o nějakou půjčku, respektive v tomhle případě o nějakou dotaci, z jakého důvodu, proč jsme to dělali, jakým dopisem, co bylo součástí té žádosti. A podmínkou poskytnutí té dotace je nemožnost prodeje majetku pořízeného, rekonstruovaného či opraveného zprostředku z fondu. Ale už tam není nikde napsáno, jak dlouho tato povinnost trvá. A mně to připadalo docela důležité, jestli teda už tuto budovu nebude moci nízká část prodat nikdy, nebo jestli to platí jenom na dobu těch 10 let, které jsou zmíněny zase v jiné souvislosti a tak dál, tak se najednou v podstatě zjišťuje, že je potřeba udělat mnohem víc věcí, než které se myslelo. Že ta potřeba peněz neustále narůstá. A kromě teda té investiční dotace, kterou jsme z rozpočtu hlavního města Prahy těch 30 milionů dostali, potřebujeme teď další dotaci. Žádáme o dalších 73 milionů z Fondu rozvoje dostupného bydlení v hlavním městě Prahy. A je to sice na rozdíl od té půjčky, o které budeme hovořit za chvíli, věc, kterou nebudeme muset, řekněme, vracet, splácet a řešit teda narůstající dluh městské části. Není nikde jako jistota, že se za chvilku zase nenajde něco, co je potřeba opravit, udělat a zase nebudeme muset žádat o další peníze a zase to nebudeme muset dělit mezi nějakou dotaci a nějakou půjčku. Tak já bych chtěla nějaké jako slyšet vyjádření, jestli tohle je opravdu poslední dotace a poslední peníze, které na tu sandru budeme potřebovat nebo na ně potřebovat nebudeme. Máme dát výměnou za tuhletu dotaci hlavní město Prahu k dispozici 30 ubytovacích jednotek, tuhle chvíli ne bytových a ještě dlouho ne. A hlavní město Praha bude tedy rozhodovat o tom, jakým způsobem po dobu těch 10 let budou nebo nebudou obsazovány. Já mám pocit, že do této akce jsme se pouštěli především proto, abychom měli kde ubytovat, řekněme, občany jižního města, ať už seniory, kteří uvolní byty těm mladým, nebo nějakým zdravotně handicapovaným, znevýhodněným osobám jinak. Případně je poskytneme těm profesím a těm lidem, které potřebujeme na jižním městě mít, jako jsou třeba učitelé, kterých dostatek, policisté a tak dál. A my se jako vzdáváme v podstatě nároku těch 30 lidí z toho jižního města tady umístit. Nelíbí se mi to a myslím si, že když už investujeme tolik peněz, řekněme, že ta dotace činí 100 milionů v součtu a naše půjčka a další finanční prostředky přes 200 milionů, že bychom si nějakým způsobem jako měli ponechat větší právo rozhodovat o tom, kdo tam bude nebo nebude bydlet, aby se z toho třeba nestalo zase nějaké ghetto nebo ubytovna pro sociálně slabé. Schvalujeme tady dotaci 73 milionů a půjčku 100 milionů. Rekonstrukce sandry se ukazuje jako naprostá zoufalá akce této městské části. Původní náklady ve výši 130 milionů, které deklaroval starosta Jirava na zastupitelstvu 18. ledna 2018, se dnes již překlopily do nákladu více než 500 000. Městská část dostala na tuto akci většinu peněz od magistrátu. V půjčce dokonce překročila nějaký půjčkový limit. V dotacích dostala nadstandardní množství dotací. Je to jen a pouze proto, protože zde přetrvaly ty bémovské systémy. To znamená, kdo má svého primátora, tak může žádat o dotace a půjčky a jsou mu poskytovány. A bohužel pan starosta Dohnal směrem k vedení Prahy jde úplně stejným způsobem. Praha 11 je městská část, která dostala nejvíce dotací a nejvíce si půjčila ve vztahu ke svému rozpočtu. Takže další politická garnitura, která nastoupí, tak nedostane vůbec nic, protože půjčkový limit mají překročený a v dotacích dostali mnohem více než jiné městské části. Článek, který uveřejnil pan Dohnal, tehdy ještě nestarosta, před volbami v Pirátských listech a píše, cena uvedených stavebních úprav byla odhadnuta na 164 milionů, a v současné době se vyšplhala na finálních 220 milionů. Podle našeho názoru městská část zakoupila budovu, jejíž cena byla při nákupu v roce 2000 předražená
a náklady na její revitalizaci jsou v současné době vysoké. Celkové náklady na nákup a rekonstrukci tak ve finále dosáhnou více než 500 milionů korun, což je podle našeho názoru nehospodárné a neefektivní. Tak tímto článkem ukazoval, jak bude dobrý hospodář na městské části, ovšem v současné době se ty náklady na rekonstrukci a nákup budovy vyšplhaly na dvojnásobek, na miliardu, a pan Dohnal hlasuje jako o závod a vysílá dopisy směrem k magistrátu o další a další peníze. Takže já se ptám, jestli by pan starosta neměl rezignovat na svoji funkci, protože naprosto porušil flagrantně sliby voličům, vlastně je podvedl, lhal jim, protože říká, že ta akce je nehospodárna za 500 milionů, dneska už dosahuje miliardy. Já mám otázku na pana Dohnala, jak se k tomuto staví a jestli necítí potřebu, aby rezignoval. O dotace a půjčky žádá pan starosta prostřednictvím svých dopisů, které nemají žádný základ, nebyly ty půjčky, ty žádosti o půjčky a dotace směrem k magistrátu projednány ani na radě městské části, pochopitelně ani na zastupitelstvu. Jsou víceméně prostě vystřeleny panem starostou, neprojednávali ani finanční výbor a my zastupitelé se dovídáme o tom, o těchto žádostích teprve z programu jednání zastupitelstva hlavního města Prahy. Pro srovnání, na Praze 10 žádala starostka Chmelová o půjčku ve výši 500 milionů korun na přestavbu radnice a všechny tyto věci projednala napřed s finančním výborem, potom na radě a potom samozřejmě na zastupitelstvu. Já si minimálně ověřím to, co říká pan Kos, protože já mu taky nevěřím. Nevěřím mu vůbec, co říká, protože většinou jsou to fabule a jsou to výroky, které se nezakládají na pravdě, hraničící s domněnkami a možná i někdy s určitými projevy toho, že se někdo něco domnívá a realita je úplně jinde. Na finančním výboru, a to tady nezaznělo, což je veřejný orgán, tak vy jste se ptal úplně na to samé a dokonce jste i již asi třikrát zmiňoval stejnou informaci, tak nevím, jestli máte problém s pamětí, ale já ne, já si to pamatuju velice dobře. A já jsem vám vždycky odpovídal, vždycky, že ty informace, které jsem měl jako zastupitel před volbami 18, tak z nich jsem vycházel. Já jsem nebyl členem rady, já jsem nebyl členem žádného orgánu, který řešil finance a vycházel jsem z toho, co bylo veřejně dostupné, například hlasování zastupitelstva o 200 milionech dotace v červnu a v červenci 2018. Já si to opět pamatuji a tam jsem hovořil o tom, za jakých podmínek získává Praha, nebo pardon, městská část, finanční prostředky na rekonstrukci ubytovny Sandra, jak proběhlo vlastně to stavební povolení a podobně. A vycházel jsem z informací, které jsou tam všechny veřejné a jsou zaznamenány. Já jsem jiné informace neměl. Jsme potom přišli na radnici, tak jsme měli před sebou rozhodnutí o tom, jestli potvrdit zhotovitele stavby společnost Hochtief. Byl to zhruba březen 2019 a rešerší, kterou jsme si udělali a srovnáním tím, že by ta soutěž byla vždycky vyšší, kdyby jsme to zrušili a znova soutěžili, anebo by se to o několik let posunulo, tak bylo pro nás nejjednodušší ten projekt rozjet a řešit ho v čase. Je to věc efektivity a myslím si, že jsme to udělali velice dobře, protože my ten projekt příští rok doděláme, dostavíme a předáme ho občanům, což ve vašem asi vedení by se nikdy nepovedlo. Začnu nejdřív tím, že si myslím, že ta Sandra je takový typický příklad jednání této rady. Sandra je obrovská investiční akce, je finančně nad možností městské části, to už se ví dávno, takže to je jedna z typických vlastností. Další z typických vlastností je, že je to bez základních informací jak pro veřejnost, tak pro zastupitele. My jsme se do dneška nedozvěděli celkovou částku, za kterou ta Sandra má být dokončena. Každý rok si myslím, že se dozvídáme částku jinou a každý rok nás tady někdo z rady, jsou to většinou stejní lidé, přesvědčují o jiné částce, která je nutná, která je potřeba. Další klasickou vlastností Sandry je, že to vyhrává známá firma, která vyhrává jiné zakázky na jižním městě. Je to Vistoria, která funguje jako subdodávka jiné firmě. A
tím souvisí i to, že se postupuje v Sandře salámovou metodou, které jsme svědky už spousty let, respektive od té doby, co se s rekonstrukcí začalo. A salámovou metodou jsme svědky více prací a tudíž je navyšování cen. Jako my, když tady na tyhle záležitosti upozorňujeme při každém dalším i salámovém vlastně navýšení dotací nebo částky, které do té Sandry vlastně dáváte a schvalujete, tak jsme byli několikrát obviněni z toho, že si vymýšlíme a že malujeme čerty na zeď. Přitom vlastně každý další měsíc jako vidíte, že jsme měli pravdu. Množí zastupitelé v tomto zastupitelstvu o Sandře slyšeli v roce 2018 poprvé a myslím si, že naprosto netuší, jak její historii, tak možná vlastně ani neví, co se tam teďka děje, protože my si to myslíme, ale vlastně to vůbec nevíme. Víme to pouze z toho, jak vy chcete další a další peníze. Tato prezentace vychází z nám dostupných údajů. My si tady opakovaně dlouhodobě stěžujeme, že nemáme žádné informace o tom, jak se na Sandře pracuje. Jediné, čeho jsme svědky, je, že tu najednou vyskočí potřeba rekonstrukce koupelen, tu najednou vyskočí salámově potřeba opravy topení, pak vyskočí, najednou zjistí pan Prokop, že je tam někde azbest, pak se najednou zjistí, přestože jsme to říkali už rok předtím, že je potřeba opravit střechu, pak se najednou zjistí, že je potřeba zateplovat, přestože na to jsme také upozorňovali, pak se najednou dělá elektrika. Toto je sice nečitelné, ale to vůbec nevadí. Já jsem jenom chtěla říct, že celá Sandra začala dost nešťastně. Její novodobá historie spočívá v tom, že byla nakoupena pro městskou část za dvojnásobnou cenu, než byla cena tržní, což už prostě tenhle ten úvod z doby pana Mlejnského už jí prostě dával podezřelý punt z toho, jak s ní bude dál naloženo. A myslím si, že to, co se s ní teďka děje, jenom naplňuje ty původní plány, s kterými byla koupena. Sandra byla zakoupena pro městskou část za 336 milionů korun v roce ke konci roku 2013, přestože její tržní hodnota byla 150. To už máme prostě 150 milionů v luftě veřejných financí a další roky ukazují, že další 100 miliony jdou dál. Pak už jsme svědky jenom těch pohádek o tom, co tam všechno je potřeba, o čem pan Prokop nevěděl, že je potřeba dělat. Nevím, v jakém materiálu, nenašla jsem to. Pan Prokop hovořil, že se objevily další neočekávané výdaje a tudíž se tím obhajuje další neočekávané více práce. Já jsem trošičku zmapovala právě tu pohádku, která tady od roku 2018 probíhá, které jsme vlastně svědkem. V roce 2018 v lednu byla jsem u toho, byl pan starosta, starostou byl pan Jirava a tehdejší koalice ANO a TOP 09, držená komunisty, držená JMND a držená tenkrát ODS, tak nám deklarovala částku 130 milionů jako celkovou, za kterou ta Sandra bude stát. Neuběhlo ani půl roku nebo pět měsíců a najednou přišla žádost o dotaci na dalších 200 milionů. A najednou se částka vyšplhala, deklarovaná 223 milionů, a že už je to konečná, že se tam něco objevilo, že je potřeba to dodělat. Uběhl rok a byla uzavřena firma s Hochtiefem v dubnu 2019 a najednou se hovořilo o částce 299 milionů. A zase přišel nějaký zvláštní důvod, nějaké více práce, něco se tam našlo, teď nevím, jestli to byla ta elektrika nebo za azbest nebo co. Zase prostě najednou, jako kdyby tam nikdo nebyl na žádné prohlídce a vyskočil další náklad. Uběhlo půl roku a přišla žádost o dotaci a žádost o 30 milionů dotaci a půjčka 100 milionů. A konečná částka, ejhle, 360 milionů. To už jsme tenkrát hovořili, že se nejspíš stane, že budou další více práce díky té známé firmě, která tam funguje, a že se to může jednou vyšplhat na půl miliardy. Byli jsme osočováni ze lží. Přišel rok 2020 a ejhle, více práce 74 milionů. Fakt vám to nepřijde prostě zvláštní a podezřelé? No a zjevně vůbec. A jsme v roce 2020, jsme v prosinci a šup, nejenže je tady půl miliardy, ale už se hovoří o tom, že je potřeba postavit embarkovací dům, že tam budou potřeba další náklady a myslím si, že jsme úplně krásně na té miliardě. Já myslím, že pan Prokop tohleto všechno samozřejmě ví a vodí nás tady jako celkem luxusně za nos. Prosím další slide. Tak já to zkusím znova ještě jednou, abyste to takhle viděli. V roce 2018 30, prosím další slide. Tady to máme usnesením rady za pana Jiravy, náklady dosahují 130 milionů, prosím další slide.
Tady máme deklarovanou částku na 1,223. Byl to stejný rok o 6 měsíců později. Prosím další. Tady máme smlouvu o dílo s Hochtiefem, rok 2019, to je rok poté. Prosím další. A už jsme na 299 milionech v dubnu 2019. Prosím další. V září 2019 jsme na těch 360 milionech, ale pozor, tady už začíná první aktivita nového starosty, který tenkrát deklaroval, že do něčeho takového by takové peníze nedal před volbami. My to máme na videu, takže si to najdeme. A máme tady první starostenský dopis. Takže tady ta velká, obrovská investiční akce, která je nad možností městské části a na které se vysává rozpočet, no náš se vysávat nemůže, protože tam v něm pořádně nic nebylo už na začátku na takovouhle obrovskou záležitost, tak se vysává rozpočet magistrátu hlavního města Prahy. Pardon, já nevidím na čas, máme ještě furt čas. Tak já dokončím větu a když tak budu pokračovat z tohoto slajdu dál. A dokončím větu tak. Jsou to dva příspěvky spojené, jsme 7,5 minuty. Nejsou, já si vezmu druhý, děkuji. Dobře. Tak prosím technicky, aby mi hlídalo ten čas, pokud nám prezentace není možné, abych nebyl upozorněn, že jsme překročili časový limit. Dneska nám to technické oddělení moc teda nefunguje tady. Mám pocit, že nás tu není dost, tak jestli bychom se mohli znovu prezentovat, ať je to jasný. Já myslím, že nás je dost, ale pro jistotu teda, jestli můžu prezenci poprosit technické, jestli nás 23 v sále. Trku se hlásí taky, takže je tam ještě o jednoho víc. Takže máme přítomno 24. Díky HPT, já zase. Máme dost. Prosím zpátky tu tabuli s přihlášením.